No, zase jsme nehráli to, co chceme, a dovolovali jsme prostě soupeři hrát v našem pásmu. A výsledek už dopad tak, jak dopad. No. Brno mělo lepší vstup do zápasu, než my. Trošku tahali za delší konec, ale první třetina skončila jedna. Bylo to takový urputný pro nás obránce, určitě těžký, hodně soubojů, hodně nahozených puků od nich. A za první dvě třetiny jsem se snad nedostal do útočního pásma, vždycky jsem sbíral jenom u nás pásmu puky na mantinelu a pak jsem dostal ránu. Takže pro mě osobně těžký, určitě i pro ostatní kluky, ale třetí třetinu si myslím, že jsme ukázali cestu, kterou musíme jít, a teďka se pojedeme poprat do Brna o vítězství. A nám prostě nezbývá nic, než prostě zatnout zuby a bojovat se do posledního zápasu. Hraje se to na 4 vítězny. Ukázali jsme trochu sílu, když jsme se vždycky zmátořili z toho, ale bohužel pak měli zase oni v overtimeu větší štěstí a vyhráli 4-3, no, co na to říct. Ukázali jsme sílu, že jsme to dokázali srovnat, ale to štěstí se k nám pak nepřiklonilo. Dokud nás čtyřikrát neporazí, tak nevyhráli, takže já si myslím, že tam není nic ztraceného. Já určitě věřím týmu, který máme, a vím, že se popereme o to s tím něco udělat a zvítězit. Pojedeme do Brna urvat minimálně jedno vítězství.